Úprava Delivery Date S klientem jsme řešili problém, proč má jeho zboží spoustu prokliků a minimum konverzí, přičemž má konkurence schopnou cenu. Zjistili jsme, že jeho obchod mu špatně zpracovává element Delivery Date. V e-shopu má totiž jeho hodnotu uvedenou v hodinách a stejné hodnoty exportuje do heuréky. Ta si to přebere po svém, čili že hodnota 48 neznamená hodiny, ale dny. Zákazník v heuréce vidí, že zboží bude k dispozici až za dlouhý čas a nakoupí jinde, kde je produkt skladem. Podíváme se, jaké hodnoty nabízí náš e-shop. Pravidla: Upravit elementy a zde si zkontrolujeme všechny výstupní hodnoty tohoto elementu. 0, 3, 5 to je v pořádku. A 48 to je potřeba upravit, protože i v našem případě tato hodnota znamená hodiny. Najdu si tedy zboží, které má hodnotu delivery date rovnu 48. Uložím si výběr třeba jako delivery date 48. Vytvořím si pravidlo s tímto výběrem, které bude přepisovat element delivery date s hodnotou 48 na hodnotu 2 ve významu 2 dny. Aplikujeme pravidlo a máme hotovo. Důrazně však upozorňujeme, vyvarujte se uvádění nepravdivých hodnot. Heureka dostupnost kontroluje a v případě pochybení bývají e-shopy blokovány.